Wow, takže čau lidi, já jsem dneska tady další video, dneska to je takový speciální, protože to je spíš taková, nevím jestli informačka, ale taková spíš otázka. Mám tady jeden klíč, takže spíš si chtěl zeptat, jestli bych měl, že jo, mám tady i chroma case, jestli bych chtěl prostě dalším videu jenom udělat masiv case opening, který z jednu case a prostě tak. A nebo že bych začal točit takovou sérii, jak bych vlastně tady z toho klíče nějak se pokusil něco vytradovat a přesně od nějakého toho dne za měsíc, co bych vytradoval, já nevím, kolik 2,5 eura, to bych se dostal tak, podle mě tak na 15 nebo 20 euro fakt nejvíc, jo, a to jakože fakt nejvíc. Takže z těch 15 euro bych pak samozřejmě udělal, nebo nevím, kolika, záleží, že z kolika bych pak udělal třeba nějakou menší giveaway nebo nějaký menší itemy a pak nějakých víc klíčů. Jo, takže jako jestli prostě byste chtěli takovou, jestli by vás taková série vůbec zajímala, že bych vlastně nějak se pokoušel trojit, ukázal bych vám samozřejmě, jak to funguje a vlastně já jsem začal na 39 eurech zhruba a za nějaký měsíc a půl jsem zhruba na 92. No, zase na 90 asi 4, akorát jsem to trošku posral, protože včera jsem se nějak to je. No to je jedno. Tak. Takže napište mi to do komentářů a uvidíme se, doufám, u dalších videí, takže čus.